nezdržujme, pojďme na věc. Emma a Kate čekají, co se bude dít dál. Jahody a chili papričky? Kate, ty máš teda smůlu. Emma hned zkouší jahody v čokoládě. Jak jsme čekali. Jo, je to vynikající. Dobrá, nezáveď, nemá to smysl, že jo, Kate? Představím se, že to jsou taky jahody. Akorát trochu pikantnější. Nebojím se. Tak, papričko, pojď rovnou do fontány. Z čokoládové všechno vynikající. Není to tak hrozný. I když... Pomoc! Dejte mi něco, aby to nebylo tak pálivé. Jej, no ty máš teda vychování. Já jasně, že všechno chápu, ale tohle už je moc. Jseš celá v čokoládě. Podělíš se se mnou? Ano, tak je to také výborné. No tak, nebuď naštvaná. A tentokrát štěstí neměla Emma. Citrony, brr. A Kate má Oreo. Wow, yes. O, bylo by skvělé jíst s čokoládou. Emma už se slzami v očích čeká, jaké to bude. Strašně kyselé. Nedá se nic dělat, Emo. Stejně se s tím budeš muset projít. Ona ale vůbec není hloupá. Podívejte se, co udělala. Wow! To je skutečné kouzlo. Co je to za zlatovou krásu? Magie. Jo! Kate spěchá svá Oreo namočit do takové nádherné fontány. Zatím není jasné, jestli to bude stejně tak dobré jako krásné, ale opravdu v to doufáme. Kate rychle namáčí první sušenku a zdá se, že je vše OK. Ale na druhé je jasné, že je to nechutné a strašně kyselé. Koblihy a brokolice. Takový kontrast je tu proto, aby to nebyla žádná nuda. Emma bude znova trpět. Ale Kate nemá čas se vinat kamarádce, když má takovou dobrotu. Ale mazená Emma už ví, jak se z tohohle dostat ven. Brokolice? No dobrá, vypadá to divně. Ale ještě není ztracené. Lahodné. Mňam. Nikdy by mě nenapadlo, že to bude tak dobré. Chceš to zkusit? Taková neobvyklá chuť, víš? Vyměníme si to? Skvělá, nebudeš litovat. Ano, stačí ještě trochu čokolády a budeš v šoku, jak je to lahodné. Ha, nachytala ses. No ty jsi naivka, opravdu jsi myslela, že je to k jídlu? Je tak zábavné tě pozorovat, Kate. A já mám koblihy. Ty všem chutnají, že jo? A ano, nevrátím tě, ani v to nedoufej. Wow, yes! Wow, marmeládové oči a vejce. No, asi chápete, kdo tu zase má smůlu. Možná, že ale Emma zase vymyslí, jak z toho ven. O, gumové oči vypadají hrozně, ale jsou tak dobré. K
Kate konečně dostala něco normálního. A Emma jí to určitě nevezme. Užívá se to naplno. Akorát Emma je trochu smutná. Vejce. Teď se podíváme, jak ji bude jíst. Fú, a dokonce i v čokoládě, to je hnus. Jo, soudě podle jeho výrazu to není nic moc. Páni, to je teda něco. Snědla všechny, ani jednou se nepozrocela. Možná, že neměla velký hlad? Wow! Páni, v tomto kole máme hranolky a nějaké luxusní lízátko. No jasně, že hranolky jsou výborné, ale s čokoládou to už asi bude trochu nic moc. A co lízo? Vypadá pěkně. Ale nedá se ukousnout. Hele, pozor, aby se zůstala bez zubů, Emmy. Jej, to přehnala. Chudinka Kate dostala ráno přímo do čela. Můžeš být opatrnější. Teď má Kate originální design obočí. To vypadá fakt legračně a divně. Dobrá, teď tento není čas. Hranolky. Upřímně, tuhle kombinace se mi moc zkoušet nechce. Ale musím. Wow, to je skvělé. Nikdy jsem si nemyslela, že to bude tak cool. Úžasný. Yeah. Nebudu se o čokoládu šetřit, když jde o takovou mňamku. Když jíst, tak jíst, že jo? Hej, dejte mi ještě nějaké hranolky. Odkud pochází ten smrad? Bé. Ano, Kate dostala plesnivý sýr. Oh. Pane bože. Upřímnou soustrast. Oh. A Emma má marshmallow. Jsou úžasné. Vymyslela nový způsob, jak je baštit. Tak to bude ještě lepší. Kolik té čokolády asi tak může vypít? Je to ještě lepší než kakao s marshmallow. Čokoládová pohádka. Zatímco se Emma užívá svou nadílku, ani Kate zůstává pozadu. Aha. Ano, smrad sýra je hrozný, ale musí se s tím nějak vyrovnat. Špunty do nosu. Marshmallow budou perfektní. Ha? No a teď už se nebojí. Sýr jako sýr. Stačí nalít více čokolády a má to v kapse. Jen je to trochu zvláštní textura, ale čokoláda je tak sladká, že se to jí zdá. Nebýt za škodné Emmy, vše by šlo jako po másle. Ale ne. Chudá Kate, zase trpí. My už se taky těšíme, co bude dál. Yes! Páni! Dlouhé žvejky a pár rohlíku. No jo, je jasný, kdo se to bude veselit a kdo ne. Sama o sobě je tato žvejka jako výhra v lotery. A s čokoládou to bude ještě lepší, že jo? Zajímavé, až nafoukne bublinu, jak bude velká. A bude čokoládová nebo normální?
Jen se podívejte na Emu. Chudinka umírá závistí. Ano, ta bublina je opravdu čokoládová a tak obrovská. Je. Yeah. Vypadá skvěle. Wow. Ale Kate, rozmysli si, než do ní kousneš. Wow. To je mega exploze čokolády. Ale ukázalo se, že taková sranda, že to Kate vůbec nevadí. A klidně by to udělalo znovu. I Emma přestala závidět a směje se. No, řekněme, že to není to, o čem jsem snila. S ketchupem to bude ono, ale s čokoládou. No, nic, taková jsou pravidla. Musím to udělat. Už vidím, jak to bude divné. Jo, sotva jsem to dojedla. O, a je to opět vyrovnané. Jedno dobrý a druhé nic moc. Sushi. Syrová ryba a čokoláda? To nejde moc dohromady. Tohle by se nikomu nezalíbilo. A hlavně naší Kate. Ale ona posled drží pravidla a jí sushi s čokoládou. Vypadá to hrozně. A nechutná to o nic líp. Za to Emma od svých načas očekává mnohem víc. Zatím dobrý, ale co dál? No super, Emě se líbí všechno. Je tak unešená, že se zaplácala čokoládou. No a je to. Čipsy došly. Zůstaly jen vzpomínky. Emma se ale nerada zdává a zase má nějaký nápad. Tohle je ta správná velikost. Oh, wow. Do fontány, rychle. Ale Emě to strašně trvá. Chce té čokolády co nejvíc. A nakonec to Kate nevydržela. Bitva začíná. Emo, musíš být opatrná, když máš v rukou takovou mňamku. Kdo bude rychlejší? Rychlost je to rozhodující. Ten obrovský chips byl pryč tak rychle, až se po něm zaprášilo. Podívejte se na Kate. Je tak šťastná. A Emma nic moc. Yes! No! Ano, Kate dostala takové rostemé lžičky. Wow. S ním bude radost nebírat tu čokoládu. A Emma má chudák smůlu. Malé chobotničky. V čokoládě vypadají roztomilé, ale stěží budou chutné. Emma si zaslouží poklonu. Směle plní svůj úkol. Nedává najevo, jak moc je znechucená. Ale její výraz tě prozradil. Tohle je strašná kombinace. To jsou roztomilé lžičky. Okouzlující. A teď tady bude něco někomu hodně chutnat. Emo, to je tak dobrý. Škoda, že na tebe nic nezbyde. Tak, naberu té lžičky co nejvíc čokošky. Mimochodem, viděla jsi, že ty lžičky jsou jedlé? Teď to bude prostě kouzelné. O, zvláštní, co je to? Jak se mi to dostalo do pusy? Fuj, zase ty. To už stačí. Nemohla by se sklidnit? Je to tvoje, tak si to jíš sama. Ta čokoláda je tak lahodná. Ne, Mary, nemusíš strkat prsty do fontány. Počkejme si na sladkosti. No a je to tady, to je kaktus.
A co máš ty? To je hrůza. Neboj se, Mary, má větší štěstí než ty. Jsou to žilé oči? To není fér. Mně to naopak nevadí. Voní tak lákavě. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Oj, sním dvě najednou. Jsou výborná. A ten barevný had je taky nádherný. Mimochodem, Mary, věděla jsi, že v těch žlatanových očích je náplň? Nemusíš se vychlubovat. A teď si sestry svážily oko do fontány a rychle je sněz, ať mi dráždí oči. Tohle bude vynikající. Žele a čokoláda, to je moje nejoblíbenější kombinace. Škoda, že ty žele oči na špily už došly. Ale to nevadí, mám jich víc. Mary, podívej. Teď se můj žele špíz promění na čokoládový. To vypadá tak lákavě. Musím to dobrotu rychle sníst, než mi někdo sebere. A Mary už se na mě dívá skrz prsty. Kate má takový štěstí. Tuhle dobrotu bych měla jíst navždy. A nevšímala bych si ničeho jiného. Jedno oko za druhým. Vždyť nemůžu přestat. Dobrá, Mary, dojedla jsem. A to už si ti začaly zbíhat sliny, co? A ty máš čokoládu pod svém obličeji. Žádný problém. Jedna a všechno je pryč. Oj, teď ji mám na ruce. Musím to napravit. Ach tak, Kate. Asi nastal čas ochutnat můj kaktus. Oh, ten je tak pichlavý. Možná, že když ho namočím do čokolády, už nebude tak pichlavý. Budu to muset vyzkoušet. Ne, stejně to bude píchat. Vykoupu ho v čokoládě ještě jednou. Co to děláš, Mary? Mám to. Podívejte se na to. Vypadá to jako zmrzlinový pohár. Ochutnám to. Mňam. A nejlepší na tom je, že je to bezpečné. Ani jedna pichlá bodlina. Mary, nezapomeň, že všechny ty bodliny tam stejně zůstaly. Buď opatrná. No dobrá, varovala jsem tě. Vynikající. Au, něco mě píchá do pusy. To jsou ty bodliny, ne? Ach jo, dejte za ní dopryč. Mary, já jsem tě varovala. Ještě, že mám s sebou pinzetu. Ukaž mi svůj jazyk. Uvidíme, jestli můžu pomoct. Au, opatrně. Ty jsi měla být opatrnější, než jsi se rozhodla sníst kaktus. Máš pravdu. Už to je? To je skvělý, úžasný, Kate, díky. Žádný problém, kamarádko. O, banán. A sladký posyp. Skvělý. Tentokrát máš mnohem větší štěstí než já. Syrová ryba. Jo, nezávidím ti. Víš co, já začnu první. No co, výborný banánku. Musím tě loupat. A teď tě můžu namočit do čokolády. Banán a čokoláda, to je skvělá kombinace. Wow. A teď ho obalím v tom posypu. Tak bude ještě hezčí a chutnější. Wow, dopadlo to úžasně. Nemůžu se dočkat, až ho ochutnám. To je tak vynikající. Teď už vždycky budu jíst banány s čokoládou. A je to, banány už došly. Ale posyp mi ještě zůstal. Mám nápad. Mohli bychom ho nasypat do té fontány. Čokoláda pak bude chutnat ještě líp. Ty, vypadá to úžasně. Páni, ta fontána změnila barvu. Wow, ty jo. To je škoda, že do té krásné fontány musím strkat tu nechutnou rybu. Dobrá, dřív nebo později to se nebudu muset udělat. Vykoupej se v čokoládě, rybko. To je právě docela pěkně. I když stejně se jedná o syrovou rybu. Jen v čokoládě. Dobrá, chutnám to. Fuj, to je prostě hrozný. Chutná odporně. Je mi špatně. Je mi tě líto, Kate. Jediná ještě horší věc než syrová ryba je syrová ryba v čokoládě. Chudá, Kate. Tomhle kole měla fakt smůlu. Možná, že by něco zlepšilo náladu? Mám to. Kate, vezmi si vrčko. A co s ním mám dělat? A, já vím. To je skvělý nápad, Mary.
Čokoládu můžu pít přímo z fontány. To je strašně dobrý. Souhlasím. Až na to, že ta čokoláda v fontáně dochází. Vypil jsem to všechno, Kate. Jo, ale bylo to úžasně dobrý. Wow, to je kukuřice. Opravdu jí musím polívat čokoládou. Huba buba. Já rozhodně žádné otázky nemám. Je dobrá i tak a s čokoládou bude ještě lepší. Nech mě začít jako první. Já rozhodně nikam nespěchám, jde do toho. Uvidíme. Mňam. Naleju tu čokoládu runu do krabičky. Teď to zavřu. Pěkně to prohrkám. Ale byla žvejka celá obalená v čokoládě. Páni, to je skvělý. Teď mám čokoládovou žvejku. Chci ji ochutnat. Wow, ty jo, chutná skvěle. Dám si ji celou do pusy. Je vynikající. A teď je čas na čokoládovou mega bublinu. Pozor. Paráda. A to ještě není všechno, protože mám druhou žvejkačku. No tak ho neběž do fontány. Udělám to samý. Zaliju, zahrkám, zamiluji se do ní a s ní mi s velkou chutí. Skvělý. Ty jíš takovou chutí, Kate. Hoj, a bubliny jsou taky parádní. To je pravda. A jak je na tom tvé kukuřice? Je stále tady. Ani nevím, jaký mám jíst. Dobrá, prostě ji namočím do čokolády. Možná to bude mňamka. Krásně to voní. Ochutnám. Nic moc. Není to kaktus, ale ani huba buba. A co takhle má úprava této kukuřice? V kabelce mám hořák. Zapneme ho a zařejeme. Jestli jsem to správně vypočítala, měla by se z toho povést vonavý, nadýchaný a báječný popcorn. Podívej, Kate, a je taky čokoládový. No, jak chutná. Chutná skvěle. Máme popcorn, což znamená, že se můžeme dívat na zabavná videa. Páni, cooking challenge. Super, to se mi líbí. Nikdy nevíš, kdo nakonec vyhraje. Páni, já taky miluji popcorn. Zatímco je Mary zabrána do videa, můžu si nějaký ukrást. Au, to u tebe nebylo hezký. Nemáš kam jít bez zeptání. Podívej, koukej, to tak zrušující. Fajn, jsi ho sama, lakomče. Této čokoládové fontáně nelze odolat. Je tak lahodná. A sladkosti. Páni, mám sušenky Oreo. Úžasný, a co máš ty? Nemám sladkosti, mám něco kyselýho. Jsou to citrony. Už vidím, jak se budeš tvářit, až je budeš jíst. Jo, to není těžké se představit. Možná, že když citrony namočím do čokolády, nebudou tak kyselý. I když o tom dost pochybuju. Ale budu to muset zkusit. Musím to udělat rychle. Ne, stejně to je kyselý. Proč mám dneska takovou smůlu? Ani nevím, co ti na to říct, Mary. Já nemám žádné problémy. O to víc mi to štve. Dobrá, ty kyselý citrony, vlez do fontány. Dám ti druhou šanci. Ne, nic se nezměnilo. Stejně to je kyselý. Dobrá, musím prostě všechny co nejrychleji sníst. Kate, tohle ještě větší utrpení, než si vůbec dokážu představit. Jo, máš pravdu. I když se na to podívám, tak je mi špatně. Zbývá poslední kousek. Ne, už nemůžu. Jej, Mary, proč tak plakat? Tady máš ubrousek. Otři si obličej a budeš zase krásná. Děkuji ti, Kate, jsi tak laskavá. Mary, říkala jsem ti, aby si otřela obličej a ne se vysmrkala. Musím to okamžitě vyhodit, fuj. Mimochodem, mám tu něco k povzbuzení. Moje Oreo. Promiň, Mary, ale nemám čas zabývat se tou hysterií. Čeká na mě pár výborných sušenek. A já je chci rychle sníst. Ale nejdřív je namočím do čokolády. Oreo v čokoládě. To je choco combo.
To je výborné. Oreo jsou prostě nejlepší. Počkejte chvíli. Mám nápad. Musíš ty sušenky vyjmout z obalu a hezky je rozdrobit. K tomu se bude hodit pár chvatů z karate. A teď úder hlavou. Paráda. Pokračujme. Kate, jsi v pohodě? Rozhodně. Vlastně jsem dostala geniální nápad, víš? Tu čokoládu můžu najít do sáčku s Oreo drobkama, zapíchnout do něj tyčku a celé to zmrazit. Umíš si představit, co z toho bude? Myslím, že něco opravdu skvělého. Přesně tak. Ale musíme chvíli počkat. Někam přece nespěcháme. Skvělý. Teď to hezky položím do mrazáku. Zaseknu čas. Super. A je to. Je čas se vyndat. Myslím, že se to povedlo. Co si to vymyslela, Kate? Uvidíš. Vezmeme to za tyčku, otočíme to a sundáme obal. Super. Podívej, Mary. To je úžasný Oreo Nanuk. A je vynikající. A když ho ještě namočím do fontány, bude chutnat ještě líp. Wow. Čokoládová čokoláda s čokoládou. To je tak dobrý. Já se od toho nemůžu odtrhnout. Kate, zdá se, že máš potíže. Jsi v pohodě? Jsi zmrzlá, že jo? Tak to tě musím zahřát. No tak, dej si na sebe deku. Výborná zmrzka. Děkuju, Mary. Ráda pomůžu, kámojdo. Kate se to tak užívá. No nic, stejně se nerozdělí. Dej si, Mary. Jsi přece moje zachránkyně. Co pak je to tady? Páni Marshmallows. To je noční můra. Jo, to je jistý. Mám smradlavý sýr. Smůla tak smůla. Mám jeden nápad. Moje Marshmallows mě zachrání od toho smradu. Kate, zbav se toho sýra co nejrychleji, nebo se to udusíme. Opravdu to musím jíst. Mně se vůbec nechce. Když ho namočím do čokolády, přesně tak smrdět. Myslím, že se nic nezměnilo. Dobrá, kousnu si. Fuj, to je nechutný. Kdo vymyslel tenhle strašný sýr? Tím můžeš krmit ten krysy. Fakt lahůdka. Oj, je mi nějak špatně. Bole, to je smrad. Potřebuji něčím tu tvrdou chuť zajíst. Ach ano, čokoláda. Přesně to, co potřebuju. Skvělý. Ale co, já jsem se zamazala. Musím si najít nějaký hadr, abych se očistila obličej. What? Hej, Kate, to je moje trička, ne hadr. Mohla si vzít svoje. Kate, jsi vůbec normální? To je trapas. Mary, nechceš sníst svoje marshmallows? Správně, moje marshmallows. Vezmu si první tyčku a namočím ji do čokolády. To je skvělý. Vynikající. Chci ještě. Zase musí marshmallows namočit. Vynikající. Nemůžu se toho trhnout. No, Mary s takovou chutí. Promiň, Kate, ale marshmallows jsou moje. To znamená, že je s ním sama. Tak, jeden po druhém. Ta chuť je bombastická. Ty jo, jeden zůstal na vrchu fontány. To není dobrý, dostanu tě. Ne tak rychle. Ach tak, blíží se krutý souboj. A vítěz bude mít právo sníst poslední marshmallow. A teď je můj. Ochutnám ho? To je fakt dobrý. No nic, ještě jsem sedla ostatní. Mimochodem, ještě tu dva mám. Voní skvěle. To je lahoda. Mary vždyť se měla v nose. No a co, jste byli dobrý? A kde máme dorty? Hurá, tady jsou. Tento krém je prostě úžasný. Ale vypadá to, že ho zatím nemůžeme jíst. A ano, zde jsou další komponenty.
chápu. Já začnu. Páni, M&M's. Já je mám tak ráda. Awesome. Jsou prostě skvělé. Tvůj dort vypadá jako skutečná duha. A chutná ještě lépe. Oh my God! Chci taky vyzkoušet už svůj. Ach ne, jenom ne chili papričky. Já zhořím. Oh, come on. Nemáš na výběr. Musíš je dát na ten dort. Ale já se jich ani nemůžu dotknout. Oh no! Oh man! Já se bojím, Bello. Jak pálí! Zavolejte hasiče! Co jsi to udělala? Nemohla si dýchat jiným směrem? Na, tu máš. Oh no! Ale vždyť já jsem to neudělala schválně. Dobrá, když se nemůžeš sklidnit, tu máš. Neměli bychom spěchat. Pojďme si dát kámenušky papír. Vidím, že se nějak zamotala. S dovolením já začnu. Ach ne, smradlavý sýr. No i ta chuť. Soucítím s tebou. Doufám, že mě ta maska zachrání. Zbývá to jen zkusit. Oj, nemůžu tak jíst. Musíš si tu masku sundat, víš? Ale to jsem nechtěla dělat. To je nechutné. Já budu zvracet. Konečně můžu začít. Oreo, to je štěstí. Vypadá to, že letí přímo na mě. A jich je tolik. Tyto sušenky jsou tak malé a rostomiloučké. Jdeme to zkusit. Báječný. Nechci se podělit s kamarádkou. Chytej. Takové zacházení je nehorázné. Nachytej. Here we go. A padám. Myslím, že tenhle dort už je k ničemu. Zabírám si ho. Začínej, Betty. S radostí. O, mrkev, úžasné. Miluju mrkev. Jak je sladěvčka. Někoho mi připomínáš. Ale nevadí. Zapíchneme poslední a můžeme jíst. Mimochodem je velmi pohodlné držet ten dort na mrkvi. Co se to děje? O, Betty, ty jsi tak roztomilá. Pojď sem, chci si ti pomazlit. Pojďme to kolo roztočit spolu. Brokolice, to je naprostý propadák. Možná, že ty bys si sjídala. Dej si, pro tebe cokoliv. Well done. No vidíš, jak jsi šikovná. Tak, teď běž hezky na místo. Proč mám v puse brokolici? What's happening?
I když je to jedno. A co je nejdůležitější? Že mám stále dort. Juchu, nová porce. Ať mám prosím něco lahodného. Nakládané okurky. Nejsou vůbec tím, o čem jsem snila. Nic už se nedá změnit, Betty. To je smrad. Vůbec se mi to nelíbí. Obávám se, že ani chuť se ti líbit nebude. Děsím se pomyšlení, co z toho zejde. Drž mi palce, Bello. Tady to máš. Musíš to zapít. Proč se mi podstrčila ten nálev? Promiň, nemám čas se tebou zakecávat. Musím rychle ozdobit svůj dort dobrůdkami. Já chci tyho taky. Já mám s nimi jiné plány. Aha. Jestli chceš, můžeš se přidat. Představ si, že ten můj dort je terč a musí se do něj trefit. Taková hra se mi líbí. Začneme. Yes, trefila jsem se do samotného centra. Vidím, že ti to moc nejde. Sleduj a uč se. Nemůžu se trefit. To mě štve. Vítěz je jasný. Jsem to já. Dort je můj. Jak je měkoučký a vláčňoučký. Skvělý. No, a na mě nic nezbylo. Perfektní dort. Zase spěcháš. Ještě roztočit kolo. Ferrero, super. No jo, máš fakt štěstí. Myslím, že tento obal se dá také použít. Dodám trochu blesku mému dortu. Páni, nemůžu od toho oči otrhnout. Nyní jsou mé ruce pokryty zlatem. Ale nenecháme se rozstylovat. Musíme ozdobit ten dort. Je čas na ochutnávku. Už se nemůžu dívat, jak jíš. Ryby? To nemůže být. Nesnáším sardinky. Ten smrad je hrozný. Raději si zacpu nos. Musím to mít rychle za sebou. Nevím, jak to nacpat do pusy. Vypadá to, že jsem se asi otrávila. A já taky. Vypadá perfektně jako vždy. Musíme to ještě vylepšit. Co to je? Nevím, nic mi nenapadá. Teď to zjistíme. To je kyselé. Dej mi to na chvíli. O, podívej, co to tam je. Konečně se něčím rozptýlila a já jí to nachystám překvápko. Proč si to udělala, Bello?
Nevadí, vím, jak to napravit. Yes! Stačí odstranit horní vrstvu. To je vše. Teď to můžeme sama vyzkoušet. To je mňamka. Dobře si to vymyslela. Uvidíme, co dostanu já. Neobvyklé. Vypadá to dobře. Je to jako marmeláda. Myslím, že to zlepším chuť mého dortu. Dám tam všechno. Dopadlo to skvěle. Nemůžu se od něho odtrhnout. Oj, něco mi uvízlo v krku. Hej, neplivej na mě. Promiň, já omylem. Na tom nezáleží, teď ti to vrátím. Hlavně nebreč. Tohle je ten nejlepší dort, jaký jsme kdy viděli. Pojďme k tomu přidat mňamky. Haribo, super! Awesome! Jak jsou krásné, jen se podívejte. Jsem si jistá, že taky dostanu něco skvělého. Oho, marmeládové oči. Tentokrát jsme dostali jackpot. Kolo už je nám na nic. Napadlo mě něco zajímavého. A co, chceš nám spálit dort? What the? Jasně, že ne. Uděláme medvídkovou polevu. Nalijeme ji na dort. Báječné, ty jsi prostě genius. A já taky udělám něco zajímavého. A už vím. Nedávej ho nahoru, prosím tě. Proč? Dopadlo to skvěle. Vzhled už není důležitý. Hlavní je ta lahodná chuť. Ano, souhlasím. Doufám, že tam je něco dobrýho. Tak to pojďme zjistit. Ach ne, to smrdí. Nesnáším plísněvý sýr. Mám to samý. To máme ale bez smůlu. A myslím, že můj sýr nesmrdí. Ale můj smrdí, to je hrůza. Nemůžu, já se pozracím. Počkej chvíli. Tak, to je mnohem lepší. A co já? Dej mi to, musím se ho nasadit. To já musím cítit ten smrad. To určitě, to je můj kolíček. A taky mám moc dobrý sýr, který vůbec nesmrdí. A asi je taky moc dobrý. Jo, krásně voní. Je vynikající. Když je tak dobrý, můžu se taky dát, prosím. Jo, tady, kousni si. A? Nedám ti ho. Ty jsi zlá, to je o tebe šeredný. Vůbec to není šeredný. Je to normální. Tenhle sýr je fakt dobrý. Mimochodem, Betty, teď jsi na sedě. Ne, já z toho smradu asi umřu. Dobrá, jen musím zadržet dech. Nepomáhá to. Teď mi smrdí v puse. Ne. To je hrůza. Ne, víc nechci. Ale ano, chceš, musíš. Užij si to. A jasně, jahodový syrup by mohl pomoci. Pak se zmizí i ten smrad. To není fér, ty jsi to usnadnila. Opravdu míň smrdí. Možná bude líp chutnat. Ne, to je nechutný. To si zasloužíš. Sně si ten hnus.
Tak dost, už mám plné zuby. Co to děláš? Pomsta. A už se smát nebudeš. Ať mám alespoň teďka něco dobrýho. Pojďme to zjistit. To jsou oči. Počkej, jsou tak velké, že určitě nejsou skutečné. Ne, že nejsou pravé, ale jsou taky moc dobré. Jasně, takže mám čokoládový oko. Je tak velký. Jason, se na to podívej. Tak, už nemůžu čekat. Je čas jíst. To je tak dobrý. Tolik čokolády. Prostě vynikající. Tak jo, chci ochutnat. Ne, všechno je moje. Jak chci ochutnat? No dobrá, mám svoje. Dobrý. Ale jak si čokoládu? Jak bych se k ní mohla dostat? Jasně. Myslím, že padám. Jak se ukázalo, bylo to jednoduchý. Teď si můžu vychutnat čokoládu. Ta je tak dobrá. Ahoj. Ahoj. Ojoj. Neměla jsi mě mlátit, protože teďka ti budu mlátit já. Já ne... Nechci. Neměla jsi začínat. To je moje oko. Co pak tam asi bude? Stůj, já jsem první. Bota? No co mi bude? Mám svoje vlastní. Možná jedla? Ochutnám to. Fuj, vůbec není dobrá. Je nechutná. A teď si s ní seď. Be. Možná ty máš ještě něco horšího. Není to horší. Moje bota je mnohem hezčí a taky je jedlá. Taky jsem takovou chtěla. To je báječná chuť. A má na sobě dokonce skytlosky. Moje oblíbené. A co takhle podělat se mnou? Ne, běž ode mě. Já se jenom kousnu. Ne. Aspoň ten poplatek. Ne, nech toho, už jen to nebaví. Lakomče. Prosím. Řekla jsem ne. Tak ať ti teďka ukážu. Tomáš. Tomáš za to. A nebudeš mít nic dobrýho. Proč to děláš? A na mý botě zůstalo trochu čokolády. Je opravdu vynikající. Teď nemám co jíst. Fakt dík. Bubnování bubnu. A nadzvedáváme pokece. Míč? Já nevím hrát fotbal. Já mám taky míč. Ale nějaký neobvyklý. Je měkký. Chutná to dobře. To je čokoláda. Taky ho chci. Ale mám ho já. Můžu si s ním hrát i ho jíst. Je, myslím, že jsem ho hodila až moc vysoko. No, rozbil se. Tak si můžu vzít. Ne, nemůžeš, je můj. To je taková mňamka. Ale takovou dobrotu se prostě nemůžu podělit. Co mám dělat? Jak se hraje s míčem? Myslím, že vím, jak mi může pomoct. To bylo asi málo. Ještě jednou? Co to sakra je? Ani se nepohnula. Mám to. Musím se jen pořádně rozmáknout. Jako teď. Konečně. A čokoláda je moje. Je vynikající. Opravdu je. Co to bylo? Čokoláda. Úžasný. A je moje. A ty se vrať zpátky pod stůl. Zajímá mě, co se bude teďka dít. Wow, je to kočička. Podívej se, jak je roztomilá.
A tak hezky voní. To je miláček a je čokoládová. Ty máš čokoládu. A co mám já? Je, to je malé koťátko. Je tak roztomilý. Můžu se pohladit? Nešahej na ně, je moje. Fajn, já mám svoji kočičku. A můžu jí jíst. Já pro ní mám něco dobrýho. Kočičky milují mlíčko. Je, ono už pije, to je skvělý. Super, mimochodem, já taky piju mlíko. Bude se mi k té čokoládce skvěle hodit. Koukej, moje čokoláda kočička taky pije mlíko. To je hezký, stejně jako skutečná kočka. Jo, akorát tuhle si nemáčím do mléka pro sebe. Protože tak chutná mnohem líp. Vypadá to výborně, taky bych to ráda ochutnala. Správně, protože je to výborný. Tu kočičku můžu použít jako hrneček. Čokoládový. To je super. A já jíst vůbec nemůžu. Ale svojí si můžu vyfešákovat. To je paráda. Teď mám kočičí princezničku. Fakt skvělý. Zdá se, že se z toho hladu úplně zbláznila. Úžasný. Čokoláda versus říkačka. Uvidíme, kdo vyhraje. Na tuhle otázku už znám odpověď. Podívej se na ten super automat na sušenky, co jsem dostala. Nevím, jakou se mám vybrat. Je jich tolik na výběr? Yes. A já mám automat na žvíkačky. Je tak těžký. Wow, to je spousta žvíkaček. Miluju to. Musím otočit páčku, abych ji dostala. Vyzkouším to. Hustý, funguje to. Zajímá by mě, jak chutná zelená žvíkačka. Je to jako jablko. Doufám, že v ní tak chutá náplň. No není, ale je taky moc dobrá. Mary, podívej, jak se moje žvíkačka natahuje. To je takhle grační, super. Proč neochutnáš jinou? To je skvělý nápad. Ale nemůžu s tou páčkou otočit, nějak se zasekla. Máš pravdu, nefunguje to. Ale musí existovat nějaký způsob. Myslím, že se na automat dá rozebrat. Tak to zkusíme. Doufám, že máš pravdu. Skvělý, funguje to. Co bych se počala, Mary? Tohle máš ode mě za odměnu. Dej si. No a teďka si beru nějakou pro sebe. Nebo ještě lépe, vezmu si hnedka několik. Pláně, takhle chutnají mnohem líp. Zkusím si jich dopustit co nejvíc. Jsem ráda, že ti chutná. Tak to jsme se nesnažili zbytečně. Doufám, že můj automat taky nesklame. Asi musím zmačkat tlačítko, abych dostal sušenku. No, taky to nefunguje. O, Twixka! Ty máš oránu, dobrá práce. Nevěděla jsem, že to tak funguje. Skvělý, to se povedlo. Už mám dvě sušenky. Nebudu přestávat, pokračujem. Dostám se do toho. To je zrůša. To je ale sladkostí, skvělá práce. Udělala jsem, co jsem mohla, aby dostala se sladkosti. Teď je ochutnám. Pane bože, to vypadá výborně. Ta čokoláda se půjde rozplývá jako obláček. Jsem spokojená. Podívej se na ten karamel. Za to miluju marsky. A miluju Twixky se jich přibavíma sušenkama. Jo, jsou stejně lahodné jako vždycky. Můžu si dát i druhé kolo. To je nějaké čokoládové šílenství, ale já to miluju. Zbývá už jen jedna tyčinka. Škoda, že všechny dobré věci končí tak rychle. Co pak s tou automatou už nic není? No tak dělej, do práce! Mary, jak ti je, jsi poho? Její láska k čokoládě jednou zničí. Ještě, že já vím, jak se včas zastavit. To je žvíkaček, že se to spočítám. Báječný. Podívej, Kate, to je krásná čokoládová konstrukce. Bojím se dýchat, bojím se, že spadne. Ale musíš to ochutnat, tak do toho.
máš pravdu. Vyšlo to super. Dokonce se mi to líbilo. Chci zničit všechno, co zbylo. Tak, a ještě něco? To je ono, dokázala jsem to. Nebylo to vůbec těžké, ale bylo to velmi zrušující. Teď ty. Jdu do toho. Ale taky mi to jde. Skvělý. Myslím, že teďka můžeme zkusit všechno. Máš pravdu. Nestrácíme ani minutu. Moje žvíkačka vypadá opravdu krásně. Miluji růžovou barvu. Je taková jemná a sladká. Přesně taková, jako ji mám ráda. Už se nemůžu dočkat, až ochutnám svou čokoládu. Vypadá taky moc hezky. Podívej, jak je jemná. Tak se to seláme. Nádherná mléčná chuť. To mám ale štěstí. Kate, nic mi napadlo. Můj pás ti bude líbit. Jo, to je prostě skvělý. Můžete být pyšná. Honem, začneme rychle. Tak jo, já házím a ty chytáš. Aha. Mám to. A teď se měníme. Otevři si pusu. Ach jo, nemůžu se trefit. Co se děje? Sečkuje Dumery. Dneska nemám den, mám smůlu. To je taková otrava. No dobrá, zkusíme to jindy. Měla jsi říct Zetka, že se nemíš trefovat. Netrefila se za ní jednou. Ještě ta čokoláda neodletěla na zem. Nutella, to je ale štěstí. Miluji tohle čokoládovou pastu. A já mám žvíkačku v tubičce. To taky není špatný. Myslím, že to je právě neobvyklé. Vypadá to jako zubní pasta. A určitě to chutná jinak. Skvělý, měla jsem pravdu. Je moc dobrá. Promiň, Mary, ale hnedka se musím kousnout. To je dobrota. Takovou žvíkačku jsem nečekala. Chci víc, rychle. Chci ještě a ještě. Tak rychle jsem se dostala do té chuti. Ach jo, ta tubička už je prázdná. To není možný. Co to děláš, Kate? Chystám se jí rozfiknout. Je v ní určitě ještě žvíkačka. Jiný nemůžu dostat ven. Tak, teďka už to půjde. Skvělý. Nesnažila jsem zbytečně. To je důstojná odměna. Miluju ji. Ani nevíte, jak moc ji miluju. Je na čase, abych ochutnala svoji Nutellu. O jaký mám otevřít? Hurá, konečně to jde. Ne, je to ještě jedno víčko. To děláš snadno, Mary. Naštěstí se ukázalo, že máš pravdu. Podívej, tady je moje čokoládová pasta. Není to nádhera? Jo, jen mi nesrkej do obličeje. Promiň, já si mám prostě takovou radost. Jsem opravdu ráda, že jsi mi dostala. O tom nepochybuju, je vynikající. Vidím, že nic nezastaví. To máš recht. Mary, jsi celá od čokolády. Mám nápad. Co bychom spojili naše sladkosti? Žvíkačku a Nutellu? To bychom mohli zkusit. Do toho, začni jako první. Doufám, že nebudu zklamaná. Zatím se mi to líbí. Skvělý, takže tvůj plán funguje. A teďka zkusím nafouknout žvíkačku. Uvidíme, jestli bude čokoládová. Správně, to bychom měli vyzkoušet. No jaká je, Mary? Promiň, nemohla jsem si pomoct. Měla jsem chuti prasknout tu bublinu. No co, ukázalo se, že to zábava. Jsme celé špinavé, ale mně se to líbí. Budeme pokračovat? Jasně. Ta barva tě opravdu sluší. Kinder Surprise? To vůbec není špatný. Páni, co to sakra je? Dlouhé žvíkačky? Nevisíme pěkně dolů? To se mi líbí. Nestrácejme čas. Jsem přibrána ochutnat se čokoládová vajíčka. Doufám, že v nich dárek. Jo, tady jsou dvě poloviny. Kterou mám začít? Myslím, že si beru tuhle. Je v ní lžička. Jo, je tu hračka. Skvělý. Já věděl, že tom vajíčku je dárek. Musím ty části dát dohromady. Myslím, že to není těžký. Měla bych to zvládnout. Wow, to roste malý medvídek. Dokonce má i korunku. Mále bych vzpomněla na ostatní hračky. Je čas se s nimi taky seznámit. Skvělé, to taky vypadá moc hezky. Ukaž mi to, Mary. To je pro mě, děkuju. Perfektně mi sedí. Jsem ráda, že ti líbí. Je čas se podívat, co je v dalších půlkách vajec. Ty čokoládové kuličky s kremovou pastou jsou super.
Jak je mě hmoz s křupou? Dokonalá kombinace? Jsem unešená. Tohle je dokonalá dobrůdka. Naštěstí jich máš víc. Jo, vzpomínám si, mám velké štěstí. Myslím, že to jsem jen tak. Ani to nepotřebuji lžičku. Zvládám to. Hele, já ochutnám své žvejky. Kterou mám začít? Vezmu si tuhle. To je tak sladoučká. To miluju. A abych chutnul ještě líp, budu si muset vzít víc žíkaček. To je to správné množství. Jo, to je chuť paráda. Asi jsi úplně nadšená. Vypadám jako chobotnice, koukej. Jo, to teda vypadáš. To je zábava. Chci víc. Mě ty žvejky moc chutnají. Ta porce mi teďka připadá docela malá. Nevěděla jsem, že do toho do sebe nesoukáš tolik. Tak a teďka nafouknu mega bublinu. Připrav se, za chvíli to uvidíš. Páni, je fakt velká. Možná bys toho měla nechat? Kate, slyšíš mě? Začíná to být nějak těsno. To byla bomba. Já jsem tě varovala. Co, ty jsi v pohodě? Podíváme se, jaké budeš mít štěstí v naší čokoládové challenge. To není dobrý začátek. Nechci jíst cibuli. I když jsem si jistá, že to zvládnu. No, zkusím to. To je nechutné. No. Prostě ti k tomu něco chybí. Hezky to posypeme zdobením. Thank you. Dík, to je mnohem lepší. Ale ta chuť je stejně hnusná. Víš ty, že já mám sladké Chupa Chups. To není fér. Nemyslím si. Jsem si jistá, že to bude skvělé s tou čokoládou. To je lahůdka. Wow. Yum. Taky ti něco přidám k té tvojí pochoutce. Co takhle? Wasabi. Uvidíme, jak ti to bude chutnat teďka. Chci ještě více čokolády. Jo, jasně, vem si jí dost. A to je ostré. Suzy, proč si dala do té čokolády wasabi? Já jsem myslela, že se ti to bude líbit. Yeah. Wow. Nemůžu věřit svým očím. Dostala jsem nanuky. No. A já čili papričky. To jíst nebudu. No tak si jen tak seď. A já se pustím do svých nanučků. Jsou výborné, nemůžu se jich nabažit. Dej mi kousek, prosím. Ty máš svoje papriky. Dobrou chuť. Dobrá, no, zkusím trochu. Bojím se, že to bude strašně pálit. No. Jo, tak to je. Nutně potřebuji něco studeného. To je mnohem lepší. Je tak výborný. Já jsem ti říkala, že ty nanuky jsou skvělé. Konečně normální jídlo. Miluju Pringles. To samé se nedá říct o okurkách. Možná se čokoládou budou chutnat líp? Vypadá to nic moc. A jak to bude chutnat? Humus! Teď budu zvracet. Jo, to není moc příjemný pohled. Musím sníst něco dobrého. Naliju tu čokoládu rovnou do balení. Č
čokoládové čipsy, to je sen. Teď s tím zahrkáme a můžu to zkusit. Vypadají strašně lákavě. A ta chuť. Taky bych to chtěla zkusit. Vezmu si nějaké, možná, že se toho nevšimne. Ha? Ruce pryč, Suzy, to je moje. Ne, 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 ne. Hurá, mám další mňamku. Melon a čokoláda. To je perfektní kombinace. A s citronem hrozná. Je kyselá se na to jenom koukat. Doufám, že ta čokoláda dodá trochu sladkosti. Drž mi palce, prosím. Fú, to je tak kyselé. Nemůžu se na to dívat. Drž se, Suzy. Dobrá, už to dál nevydržím. Chci jen čokoládu a žádné citrony. Ach, stejně je to kyselé. A mě teď bude velmi sladce. Luxusní kombinace, nemýlila jsem se. No, jak jinak, ty máš vždycky štěstí. Ha? Nezáviď. O, to jsou roztomilá lízátka. Ani nevím, jaké si vybrat. To je fakt hrozný. Proč si dostala sladké a já zase brokolici? Tvojí postavě to ale neuškodí. Podívej, ta lízátka se dají nosit. Ale stejně bude lepší je sníst. No jo, ty hvězdo. Nech mě a sně si svojí brokolici. Vezmu a sním jí. Mimochodem je velmi dobrá. Myslím, že se nějak nervní. Bingo, zase mám sladkosti. Celá miska Skittles. O něčem takovém si můžete nechat jenom zdát. KFCčko je taky dobré, ale ne s čokoládou. Ty jsi se vším nespokojená. Užívej si to, bav se jako já. Wow. Já mám skvělý recept. Skittles a čokoláda. Zapamatuj si ho, jednou si to uděláš. Velmi chutné. Bez pochyb. Dobrá, zkusím to. Tak uvidíme, jaké to bude. Myslím, že jako vždycky to bude hrozný. Popřej mi štěstí, bude se mi hodit. A víš, Moni, je to skvělé. Fakt? Rozhodně, proč bych tě lhala? Tak mi to dej ochutnat. Taky to chci zkusit. Ještě to obalím ve svým. Bude to ještě lepší. Je to pěkně barevné, ale... hnusné. Suzy, ty jsi mě podvedla. Promiň. Au, to bolí. Mám pichavý kaktus. Jak ho mám sníst? Konečně jsem dostala nějakou pochoutku. Banány v čokoládě, to musí být vynikající. To hned uvidíme. Nemůžu se dočkat, až je zkusím.
Tak, hotové. Ach ano, je to boží. Vypadá to skvěle. A chutná to taky tak. Ups. Ups, promiň. Mohla bys být opatrnější. Jsi naštvaná, protože máš hlad. Sněz kaktus. A já zatím dojím svůj banán. Ani nevím, co s ním mám dělat. I když mám jeden nápad. What? Zkusím ufiknout ty bodliny. Zdá se, že to funguje. Tak, poslední. Hotovo. A teď čokoládu. To je zvláštní chuť. A co je to tam? O, to jsou gumoví červíčci. Wow. To je ale překvapení. Musím je hned dostat ven. To mám dneska ale štěstí. No, proč je to vždycky takhle? Dokonce jsem ztratila chuť k jídlu. A ve mně se probudil zvěrský apetit. Burger? Já ho nechci polívat čokoládou. A já jsem dostala mega gumovýho méďu. To bude perfektní. Ach jo, měla bych se na ty hnusné chutě začít zvykat. I když neztrácím naději, že to bude OK. Páni, je to vážně dobrý? To je noční můra, jak to můžeš jíst? Je to skvělý. Klidně bych si dala ještě jeden. No, každému se líbí něco jiného. Já si radši dám svého čokoládového míšu. Skvělé. Nebude ti vadit, když to zkusím? Jasně, že jsem proti, vrať mi ho. A to bolí. Promiň, sama se ho chtěla vrátit.